Strana 62, před druhým cvičením je ještě jeden šedý rámeček, který si společně projdeme. Jaký úhel opíše malá hodinová ručička za 3 hodiny? Tak tady máme půlnoc, obě dvě ručičky nahoru a teďka malá za hodinu, tady někde je jednička, za dvě, za tři hodiny. Malá hodinová ručička opíše za tři hodiny Pravý úhel, ano, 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 toto je pravý úhel. Podíváme se vedle, jaký úhel opíše velká hodinová ručička za 15 minut. Takže zase tady a teďka za 15 minut, to je až sem, co je normálně trojka. Velká hodinová ručička opíše za 15 minut pravý úhel. Takže. Malá ručička opíše pravý úhel za 3 hodiny a velká ručička za 15 minut. Pojďme se podívat na cvičení 2, kde to možná použijeme. Rozhodněte zda hodinová ručička opíše pravý úhel, úhel menší než pravý nebo úhel větší než pravý. Takže my budeme sledovat, Jestli bude úhel pravý nebo menší než pravý, a nebo větší než pravý. Tak, malá hodinová ručička za 40 minut. Aha, takže malou hodinovou ručičku za hodinu, to by bylo takhle. Za půl hodiny, za 30 minut, to musím ubrat, to by bylo do půl cesty tady mezi těmi čísly. A za 40 minut to bude něco takového. Takže tento úhel je určitě menší než pravý. Menší. Tak, teď se podíváme. Velká hodinová ručička za 40 minut. Tak si vezmeme velkou hodinovou ručičku. To je 5, 10, 15, 20. 25, 30, 35, 40. Takže když to porovnáme, takže ten úhel. Začali jsme tady, a teďka takhle dokola. No, tak to je zase daleko, daleko, daleko. Větší úhel, větší než pravý. Tak, teď jsem ukázal úlohu A, úlohu B. Přerušte si video na chvíli a zkuste úlohu C a D. Jdeme si to zkontrolovat a porovnat. Podíváme se na řešení. Tak, ano, tady to je ten menší úhel, to jsme si ukazovali tady na tu tak 40 minut velkou ručičku, větší úhel. Tak a vy. Malá ručička za 4 hodiny, takže to je větší úhel. A potom ještě jednou malá ručička za 2 hodiny, 45 minut, takže tady to skoro pravý úhel je, ale ještě ne, takže tady je to menší. Tak, tohle byla docela zajímavá úloha, kdy jsme porovnávali úhly na hodinách.